Ten život si tvoříme samozřejmě sami. Já si myslím, že je potřeba očistit pojmy, jako je statečnost, hrdost, pokora. Cože? Zodpovědnost. Zodpovědnost. Že to ten svět ztrácí tyhle věci. Tento svět vlastně nemá nastavený žádný hodnoty. Bůh se nám vytratil, jo, jakoby, čili tento svět stále křičí o tom, na co má všechno člověk právo, a slyšíte někde o povinnostech? Já ne. Čili nemáme žádné povinnosti. Desaté roky je docela dobrý, jakoby, to byl takový jakoby, systém zásad, který bychom měli dodržovat, to je vlastně dneska docela k smíchu. Nikoho to nezajímá, nikdo se neptá, mám k tomu životu, do kterého jsem byl vržen, nějakou povinnost? Mám se chovat nějak, abych si zasloužil to, že jsem na tento svět přišel? Ne. Všichni křičí, že mají na všechno právo. A já si myslím, že to je špatně. Že umění je především o pokoře. A jak to dopadne, jakým způsobem, jestli jsme pokory schopní, jestli máme dostatek talentu, aby naše pokora měla smysl, to už se umělec, když něco dělá, se na to neptá. Neměl by se na to ptát. A neptá se, jestli jeho práce má smysl. Východní filozofie říkají, třeba hinduismus a i další buddhismus, že máme pracovat a nemáme se ptát po výsledku naší práce. Máme pouze pracovat usilovně s největším nasazením. A nemáme se ptát, zda to, co děláme, je dobré, důležité, jestli to má být odměněno. Jaksi výsledek, odměna, protože výsledek je odměnou, vlastně má být pro nás méně důležitý než proces práce samotné. A to si myslím, že v umění platí absolutně. Že umělec nemá právo se ptát, zda něco dosáhl. Má se ptát, jestli odevzdal dost práce, dost života, dost sám sebe. Máme instantní hodnoty, které vlastně ani nejsou často hodnotama, pouze modníma trendama. Či není tu něco konstantního. Proto ta společnost je nestabilní. A hlavně si myslím, že lidé neví, k čemu je život. Že ten život vlastně promrhají tím, že se snaží ho nějakým způsobem odžít, aby se moc nenamáhali, aby měli dostatek zábavy, aby měli poměrně luxusní život nebo úměrný tomu, v čem se pohybují, pak pro někoho je luxus něčím jiným, že pro bezdomovce je luxus, že může být nezávislý, pokud je to skutečný bezdomovec. A pro jiného naopak chce být závislý, pak chce mít luxus z toho vyvírající a tak dále, a tak dále. Ale myslím si, že tento svět nemá nastavený žádný parametry, vůbec žádný. A že takzvaná svoboda, rovnost mezi lidmi, že jsou to strašně nebezpečné pojmy. Co je to svoboda? Já to přesně neumím určit. Kde opravdu začíná a končí moje svoboda? Já si to neumím uvědomit, protože tady není nastaveno nic, co by mě opravňovalo k tomu si myslet, že tady já jsem svobodný a tady nejsem. Nebo rovnost. Není to vůbec pravda, poněvadž někdo, my máme všichni, se narodíme, jakoby stejnou porci rovnosti, stejnou porci možností, ale ne každý je schopen je využít. A proč nemůže existovat rovnost v tomto smyslu? Poněvadž ne každý je schopen ty šance, které máme v podstatě v této společnosti všichni stejní, protože nejsme ani rozděleni na kasty, ani na jiného, ani na rasy, dneska vlastně tyhle věci nehrajou téměř žádnou roli, mizivou. Takže si myslím, že to je velký problém, ta společnost není strukturovaná. A já si nemyslím, že ji může někdo násilně strukturovat, že se má strukturovat jakoby sama nějakou evolucí, ale zatím jsme ve stádiu, kdy ta společnost je totálně jakoby nestabilizovaná, totálně zmatená, cože? Já nechci říkat, já nevím, jestli to je úpadek. Já nemám zkušenost se žádnou jinou společností, než tu, která se objevila v mém životě. Samozřejmě znám dějiny, znám spousty věcí, ale nevím, jestli to opravdu bylo tak. Poněvadž znám dějiny, co znám, války, panovníky, literaturu, zbytky umění, které zbyly, ale to samozřejmě nestačí. A navíc některé indicie z té doby hovoří o tom, že i ty společnosti nebyly tak stabilní. Ale na druhou stranu, není tak dlouhodoba, kdy stejné hodnoty platili pro děda i vnuka. A to je bezvadný, poněvadž vlastně oni mohli nějakým způsobem kontinuálně na něčem pracovat. Dneska nejen, že tatínek a syn úplně dva světy, ale starší bratr a mladší bratr jsou dva světy. A tak dále, a tak dále. Čili tady vlastně generace už není 30 let, ani páni třeba 5 nebo 3 roky. Jako ta generace se, ty věci strašně rychle proměňují. A to je něco, co ten svět
strašně těžce, nebo lidé, protože svět pro nás jsme my, jo. A to strašně špatně zvládáme. Ta nestabilita pro mě je hrozně důležitá, hrozně jakoby devalvující, destabilizující. Jakoby.